Zdarec jsme u hry M87 a jedná se o to, že počítač umělé inteligenci se stává dominantní formou inteligence na Zemi, je počítačový program a roboti efektivně přebíjí planetu od lidského druhu. Bývalý námořník s kódovým jménem M87 je poslední šance, jak získat zpět planetu. To je prostě taková klasika, co se týče příběhu. Strach z kybernetické revoluce často založena interpretací historie lidstva, která je plná incidentů, dotrčení a genocidy. Bojte z nepřátel, že ta hranky zachránit lidstvo, bla, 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 bla. To tady mám jako záporního. Aha, načítání velmi dlouhý, cena, no tak cena je úplně brutální. Když menu nefunguje menu. Kam skáče? Ne. Ja. A jo, že tohle nevím, jestli zvládnu hrát, ty vado. Když jde o to odpad, já teďka přemýšlím. Za ně. Ne! Krása, tak to je hustý, no. To jsou schopný vydat lidi. Jako zatím jsme se nikam nedostali. Ty vole,
Ty vole, dostal se přes ty kameny. Láska. Set. Ty vole, to je takovej shit, tára. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Boy. Tohle udělal ten vývojář určitě na schvál, ty vole, to je dosti o nervy. Ne, už to nemůžu hrát, ty vole, to je taková kravina, to je taková kravina.